Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního ráno a dneska tak jsem se rozhodl natočit jednu reakci. No a ta reakce bude na různé vlastně bouračky aut, takže doufám, že si tohle video užijete, pokud ano, tak určitě dejte ten like dolů. No a budu se na vás těšit do dalšího videa. Ale to vlastně mám říkat až na konci. Ale dejte určitě odběr také, pokud jste tady nový a klikněte na zvoneček, ať už vám neunikne žádné další video. A do komentů napište, jak se vám tohle video líbilo a jestli chcete další videa na reakci na tyhle ty bouračky. Ale teďka už jdeme na to. Pojďme na to tedy. Pustím. Tak. Mám to teda bez zvuku. Dobrý. Žlutý autobus. To jsem nečekal upřímně. Známá bouračka. Takhle bývají často bouračky nějaký. Červený. Wow, tak ty vole, tak ten to tam napálil jak... No. To nevím, jestli z toho úplně někdo vyvázl bez zranění. Tohle asi jo. Polobouračka ještě k tomu, kdyby tam byl jenom jeden řidič, což asi byl, tak v pohodě. Máme přímo z cesty. No. Tak to dostal slušnej smyk tam ten, no. Wait, what the f... Počkat, co? To jsem nepochopil. Jo, do toho bílého auta nabouralo nějaký, nevím jak. Každopádně to se rozjelo a nabouralo do dalších asi 9. No tak to jo. Cože? Počkat. To prostě nějak neubrzdila se jim semafor nebo co? Musel hodně bolet teda. Tak asi potom chlapa. Asi budeš mít celkem dlouhotrvalé bydliště v nemocnici. Oh, tak ten to dobře vybral teda teďka, ten co to natáčel. Škodovka, Roomster. Ne, to není škodovka, Roomster. Nějaká Kia. Nás čeká tady. Jo, dobře, slušný. No, tak to trošku nedotočil. Jinak by the way, jestli jste si všimli, tak většina těch videí je z Ruska. Takže tohle byla škodovka, ale Fabie teda. I když možná Roomster to byl, ale no to je jedno. Každopádně byla to škodovka, to je hlavní. To nechápu, proč ten to jako nedobrzdil. Ale dejme tomu, že je to normální. Jo, sníh, no. Sníh. Au. No. No. Pokud tam byla hlavní, tak měl dát přednost ten černej. A pokud byla přednost zprava, tak měl dát přednost ten, co to natáčel. No. Tady nechápu, jak blbnul na té motorce, ale... jako... Řekněte mi, proč prostě nedokážou zabrzdit? Tak on není normální snad, nebo já nevím. Ti motorkáři jsou fakt někdy blbí. Omlouvám se, jestli jste motorkář, ale... Vole, jako... Chápu, že je to za deště.
chápu, že to může prostě klouzat. Ale... Bože můj! Oh. OK. Tady vidím velký špatný. Tady ještě větší velký špatný. Ty vole, jak... Jako ten náklaďák snad není normální, ne? Teď prostě vidíš, že tam jede auto. K tomu nebudu snad odbočovat, ne? Přibrzdím prostě, než ten přede mnou zpomalí, zrychlí zase. Nebo, ně, nebo až ten zprava mě předjede, ale nevím prostě proč. Jako jsem ho tam cpe, když přímo vedle sebe. A prostě toho... To nemá cenu něco říkat. Mercedes, no. C-class. No nevím, jestli to bylo C-class, ale vypadalo to tak trošku. Zase Rusko tady máme. Tokrát nějaký noční... Nějaké noční video. Proč by tohle někdo do bele dělal? No, tak ten to tam prosvištěl teda hodně slušně rychle. Puš. OK. Jako fakt. Hodně velký rychlosti to tam do něho napálil. Trabant. No. Trabant je zdeformovaný. Tady vidím hodně velký špatný. Jo jo. Toho jsem se bála. Tohle nějaký Anglie. No, z Anglie asi ne, z Holandska, když tak, protože tam měli žlutý značky. Ale žlutou a zelenou značku tam teda měli, ale možná Čína. Hlavně, ale proč by ten trak byl zaparkovaný v protisměru, to mi řekněte. Jako to nedává smysl trošku. Lůže. Slušný smyk. Slušný hodinky. Hm. Tam rovnou sklidí pole ještě, ne? Nevím, proč jsem tak škodolibej, ale... Další trabant. Ach, jo, to byl Wartburg možná. Ach, dvojnásobně. Ale vyhnul se dobře teda. Wow, tak. Tohle z toho, kdybych potkal úplně v noci, tak to se z toho normálně poseru. Počkat, na to se musím podívat ještě jednou, ale... Vemte si, že jedete takhle v noci, najednou před váma takhle jelen, ne? Nebo co, to je nějaký Daněk. Prostě vemte si, že prostě
jedete a... Ahoj, já jsem Jelena. Úplně před váma tady. O, dobrý drift. O, hezky pěkně. Trošku hůř. Ale ten Jelan byl fakt dobrý teda. What the fuck? Cože? Jel přes koleje a nějak mu zavadila nějaká pružinka nebo co? What the fuck? To jsem nepochopil trošku. A je. A on to dá, hele, dívejte, on to dá. Podle mě to dá. Yes, hodně pěkně. Hezky pěkně, tak to jo. To hodně dobře. Tenhle to ale nedá. Smůla. Jak ještě ta korba na to spadla, no. To byla slušná, no. Slušná pecka. Tak. A to je, jak by na dnešní reakci vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte ten like. No a... jestli jste tady noví, tak určitě také můžete dát odběr. No a rád se s vámi uvidím u dalšího videa. A zatím čus!